Vážení televizní diváci, vítám vás u 36. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešním bloku reportáží se dozvíte mnoho zajímavých informací z Vimperska. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. V úterý 31. srpna proběhlo slavnostní otevření nové budovy základní umělecké školy v prostorách střední školy Vimperk v Nerudově ulici. Nová budova základní umělecké školy byla zrekonstruována za finanční prostředky zřizovatele, tedy Jihočeského kraje. Největší podíl na celé akci měla střední škola Vimperk. Po slavnostním zahájení čekala na všechny přítomné prohlídka nových učeben umělecké školy. Výuka pak byla v těchto prostorách zahájena ve středu 1. září. Široká veřejnost si bude moci prostory prohlédnout v rámci dnů stavitelství a architektury, které se uskuteční na podzim tohoto roku. Základní umělecká škola v Vimperku se během prázdnin přestěhovala do nové budovy, do nového působiště a od 1. září sídlíme v Nerudově ulici číslo 267 v prostorách bývalého okresního stavebního podniku. Důvodů ke stěhování bylo více. Tím nejhlavnějším důvodem byl stav bývalé školy, respektive kapacita školy, protože v bývalých prostorách ve Smetanově ulici jsme se již s našima čtyřma oborama nemohli vejít a díky tomuto přestěhování jsme také mohli zrušit pronájem zkušebny pro dechový orchestr v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. V novém působišti naleznou žáci, rodiče i učitelé potřebné podmínky pro výuku všech čtyř oborů, které vyučujeme. V hudebním oboru disponujeme 14 třídami pro individuální výuku hudebních nástrojů, dále pak dvěmi koncertními sály, dvěmi třídami pro výtvarný obor, tanečním sálem pro taneční obor a dále samozřejmě učebnou hudební teorie. První nápad na přestěhování školy se urodil v mé hlavě, ale tato myšlenka ještě neměla konečnou podobu, neboť nevědělo se, kam by se naše škola mohla přestěhovat. Shodou okolností tuto samou myšlenku měl inženýr Lubomír Pichler, ředitel střední školy, který přímo nabídl prostory, které zde ve své budově měl nevyužity. Byly to právě prostory bývalého okresního stavebního podniku. Díky této nabídce jsme začali řešit, jak se vše postaví, jak se vše přestaví, přebuduje. Pomocnou ruku nám podal náš zřizovatel, kterým je Jihočeský kraj, a díky paní radní doktorce Janě Krejzové a panu vedoucímu odboru školství doktoru Moravcovi se našly potřebné peníze na přestavbu a tato přestavba probíhala celý školní rok 2009-2010. Nejvíce se na pracech zde ve škole podíleli studenti střední školy ve Vimperku spolu se svými mistry odborného výcviku. Pevně věřím, že se všem našim žákům i rodičům naše nová škola bude líbit, že ji budou rádi navštěvovat. Navzdory některým spekulacím, že díky přestěhování ze sídliště k autobusovému nádraží přijde naše škola o nějaké žáky, tyto předpoklady se nenaplnily, naopak. Během června, kdy probíhal zápis, naši školu navštívilo mnoho nových uchazečů, nejen z Vimperka, ale z celého Vimperska okolí. Budeme mít hodně dojíždějících a jsem rád, že opět již třetí rok po sobě bude naše kapacita, která činí 377 žáků, bude plně naplněna a budeme vyučovat opět ve všech čtyřech oborech uměleckého vzdělávání,
ve kterých lze v naší republice provozovat základní uměleckou školu. Ve středu 1. září skončily dětem 2 měsíce prázdnin a začala 10měsíční výuka. Pro některé děti byla středa 1. září prvním dnem v mnohaletém vzdělávacím cyklu. Na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku přivítala prvňáčky ředitelka školy Dagmar Rykrová a starosta města Pavel Dvořák. A 1. září, tedy dnešního dne, byl slavnostně zahájen nový školní rok 2010-11. Velice slavná chvilka je to právě pro děti, které přijdou do základní školy poprvé. V letošním roce otevíráme na naší základní škole 2 první třídy. V obou prvních třídách je 22 žáků. U zápisu původně bylo 55 dětí, přičemž 10 rodičů požádalo o odklad školní docházky a jedni rodiče se svým žákem se z Vimperka odstěhovali. Třídními učitelkami v těchto třídách je paní magistra Dana Kubíčková a Jana Frčková. Obě první třídy byly v podstatě nově zrekonstruovány, alespoň částečně se dá říct, protože v obou třídách jsou nová okna. Budova školy Pražská 167 je kulturní památkou, takže bylo nutné dodržet všechny prvky, které na těch oknech byly v původní stavbě, to znamená v roce 1898. Z prostředků města Vimperk byla vybudována během prázdninových měsíců také nová počítačová učebna, protože jednu z učeben jsme pronajímali do letošních prázdnin základní umělecké škole dechovému orchestru, protože základní umělecká škola má svou novou, krásnou, nově otevřenou budovu v ulici Nerudova, tak se nám tento prostor uvolnil a mohli jsme splnit náš vlastně výchovně vzdělávací program školní a otevřít pro žáky 4. tříd novou počítačovou učebnu. Není tedy ještě plně instalována, ale předpokládáme, že během 14 dnů měsíce září tomu tak bude. Co se týče dalších rekonstrukcí, tak rozhodně jsme rádi, že jsme mohli dokončit výměnu oken v budově Pražská 167 a to ve druhém patře. Takže se dá říct, že společně s elektrikou a s rekonstrukcí elektroinstalace máme první jedno z pater, tedy druhé patro této budovy, hotové a v pořádku. V budově 1. máje 268 jsou umístěny třídy od 5. do 9. ročníku a v současné době máme na škole otevřeno 18 tříd. Do naší základní školy přišlo oproti loňskému roku o 17 žáků víc, to nás velice těší a všem rodičům, kteří dávají naší škole důvěru, za tuto důvěru moc a moc děkujeme. Pro děti 1. a 2. stupně připravujeme také zájmovou činnost, protože je nám jasné, že kdo si hraje, tak nezlobí a je důležité, aby měli děti vhodnou formou vyplněn i volný čas. Tradičně jsou u nás otevřené sportovní třídy. V letošním roce s námi bude spolupracovat i hokejový oddíl, takže věříme, že žáci, kteří přešli do sportovní třídy, hokejisté nebo lyžaři či snowboardisté, tak dosáhnou velmi pěkných výsledků a budou u nás ve škole spokojeni. Ze spádových obcí k nám také přišly děti ze Svaté Maří, ze Strážného a z Horní Vltavice. Všem těmto dětem nabízíme jak sportovní kroužky, tak další zájmové kroužky, které se týkají dramatické výchovy, protože u nás pracuje pod vedením paní učitelky Karasové. Dramatický kroužek, sportovní aktivity pro žáky 1. i 2. stupně. Součástí této sportovní aktivity je i soubor mažoretek, který vlastně u nás pracuje už 17 let. Nabízíme i kroužky, které mají umělecké zaměření, dejme tomu se zaměřením na výtvarnou činnost, a nabízíme i kroužky, které se týkají výpočetní techniky. Věříme, že z této nabídky si žáci své kroužky a své zájmové činnosti najdou. Velice důležitou součástí naší školy je také školní družina. Pracujeme většinou ve 4 odděleních. A vychovatelky školní družiny připravují pro žáky velmi pestrý program, který se týká zájmové činnosti, týká se i doplňování vyučování. A vychovatelky školní družiny také pracují jako asistenti na 1. stupni. Na naší škole bude také pokračovat školní psycholog, paní doktorka Wagnerová, která pracuje.